Čau lidi, vítám vás u této videa, dneska zahrajeme Free Fire. Vítám vás na nový YouTube kanálu. Dejte like, odběr, sdílejte to video. Lísteček máme. Tak je někdo online. Se podíváme. Jo, Killer má Ninja, Slovače, Honzik, Maty, Marcel, King Guju. Hodně nějak. Mám nic nevolního, něco. No to je svítím. Pěkně se mi zastaví nahrávání, tak to nevadí lidi. Nechám. Nebo já budu streamovat, nevím. Přes omlet. To na sluchátka, vidíš to. Já vyšel do píku. To hodně vidí lidi. Nemůžeme zban, je tu něco. Jo, batoh. A mám zban. Dobrý. Liber. Čo vyfinu. Tam jdu sem. SMGčko, to by máme zbloně. Zatím koho nevidím. Co dole, se po mě přijdou. Já jsem toho FIFA nehrál, takže já vás trošku nemůžu vidět. Trošku nemocnej.
Jako rázně tohle dvojkovou. Uj. Trošku je přilákám. Ne, vidím, že dole. Budou dole pod píkem. Asi jo. 5 minut natáčíme. Okay. Jsou tady nebo ne? Už. Jo, už jsou nahoře. Je tam někdo. Ale kam šel? A trefil jsem ho. Vidí. Fail. Ty vojdi. No tvej. Já jsem ten free for fucking moc nehrál. Já už to moc neumím ti. Tak nic no. Ty vole. Něco tady mám. Pistol. Jo. Takže něco vyzvednout. Jablíčko. Jo, co to je pití? No to ne. FIFA se jmenuji Zdeněk po 203, si potom přidejte, tady to máte nahoře, jak mám mobizen. Já bych dal asi sklady potom. Já dám teďko sklady, dám si oheň. Já se vás ozvu. Tak jsem tu. Mobize, že... Co? Jo. Máme sklady. Teďko to zvládnu. Jako vidím, ano, je mobil a... Free Fire, jak se mi vseká, nereaguje. Jestli půjdu do píku, jdu taky. Hoši, já budu mi follow. Chcete doma? Chcete sem, jo? OK. Nebo sem. Oni skáču nikam jinam, tak já budu s týpkem. Kam skáčem? Do píku jdu kam? Jsi do píku, tak sem ne. Pod píkem. Já budu do počinky. Oši, půjdeme do pochinky, jo?
Kámo, ne, už někdo umírá. To byl být ty hráči ve FIFA. Tak já jdu s týpkem. On jde nahoru, on zemřel v píku. Já si myslel, že budeme týmu. Oni netýmujou. Nechodí za náma. Kámo, jo, jde sem nikdo. Čtiška. Jsme tady tři. Žádná zbraň. Jak to? To jenom ty granáty. No, ta už granát. Už má takovou zbraň. Jde vypuná. Dobrý. Už jde. Má týpe pistole jenom. Kámo, je to něco v garáži. Jo, už má zbraň. Cože? Ne, to je hacker. No, ale mě šla vysvěná kurva. Nechci spektovat i toho týpka. Že? Toho spektovat. Já se ho přidám. Kámo, ale já mám větší levu, tak mi to nejde. Kámo, pozor auto. To už jde mrtvej. No pozor! Je noob. Vidíte, to je noob, tady ten típek. No jasně, ten zumíra už. Utíkej, kámo. To už budeme tvoj. Další típek. To jsme byli, tam nás zabil. To už budeme tvoj. To je noob. To je rychlá hra, vole. Se přidám všechny. Ach jo, lidi, 12 minut natáčím. Furt to natáčím. A někoho pozvu, jestli teďko půjde. Dáme duo, pozvu, jestli půjde. No, tak možná jde Denisa, Honzík, Kellerman. Víte, zase tam asi... Víte co? Já se vás ozvu, hovu mi stáhují ten mrak. Tak vidíte, jsem tu, ale nemám to stáhují, to je trvá si. Ne, až ozvu. Počkejte, tam se skvady zase. Počkej, já píšu, ať mi pozve. Proč? Kde? Na recepční. No, on je tady, jo? Po dva kvát. To je mě. Ty máš kvát nebo co? No. Natáčím. Co? Tak to? Ty tam, to je na recepční. No, já tam píru,
Já jsem to udělal teď. Asi nejde. Jo, jo, dobře. Čau. Tak nic. To je skvělý zase. Já mám lidi poslední kolo a ukončím na video. Moc dlouhý nemůžu natáčet. Musím někdy i streamovat, sám si přes Chormedu rekorder. Protože obchopaj to není. Ty začal za šárkou? Jo. Pozdrav jí ode mě. Co? Nic. Žaju. Počkej, já zkusím mluvit. Hello? What? Já něco mluví. Já jsem tam s Čechem lidi. FIFA, jmenoval se nějaký Roman. Co je zde? Já jdu, no začal. Já jsem štěpečku na boji. Jo. Mami, nebory do mě furt. Chcete se, já mám hoši, musíte být v týmu. Neskákejte někam. Prosím. Jo, dobře, už všechny tam půjdeme, rozsekáme je. Tu jsi s Landu skočili. A on skáču asi sem. Dva jdou sem a jeden den kam nám. Co blbý, vole. Kam letí on? Do sem, jo. Ty vole. Fůj mi to natáčí. A jdu sem do baraku. Pojď. Já nevím, já možná udělám video standoff. Já ho teďko stahuju. I ne, někdo umírá. Já nemůžu zachránit, nemám žádný zbraně. Člověk, kámo, tak. Mám zbraň, ale já zemřu. On nestihne. Kde ten típek? Kámo, vydrž. To je jelej. Ty vole, to nestíhám. Pojď. Je ten druhej. Ty vole, nemůžu. Co ty píči. Já ujedu. No, to asi ne. Lidi, já fakt nemůžu výfach už. Jo, lidi, to nejde ve skladech. Já mám level, nevím jak, já nezvládám to už. V mou týmu je. Tak ne. Já nebudu spektovat toho druhýho. No ty vole, to nejde. No lidi, doufám, že jste si to užili to video. Nezapomeňte dát na tu novým kanálu. Like, odběh. Sdílejte to video, jestli chcete se se mnou zahrát, udělám nějaký stream a můžete se mnou zahrát. Jmenuji se tam Zdeněk P203, to vám napíšu do komentáře a pozdravte fanoušky a zatím čau.